Já si ještě trošku proplavu, jo? Spolkla jsem si kartu prostě! Proč? Nevolal jsi. Rostou mi blány. Co blbneš? Jdu se vyčůrat. No, lezeš se vyčůrat. Chci bejt vidra. Já to balím. Zbalím Šimona a ráno odejdeme. Já se potřebuju nadechnout. Myslím, že máme právo se rozhodnout. A já se rozhodl vrátit se zpátky do vody.